Dámy a pánové, dobrý večer. Druhé video od našeho úžasného, skvostno neskutečného balíče žen Majzlíka, který měl stovky a stovky přítelkyň. Lovcův deník a zase jdeme řešit beta chlapce. Pojďme se na to podívat. Jak to dopadá, pokud balíš ženy a holky z pozice beta chlapa? Beta chlapa, který je za prvé submisivní, to znamená, že se podřizuje ženám a jejich agendě. Za druhé trpí mentalitou nedostatku, to znamená, že nemá hojnost atraktivních žen v životě. <laughs> už teďka, už to začíná, ty. Tak jestliže jsi submisivní beta, tak nemůžeš trpět hojnosti, no můžeš vlastně, protože existují i ženy takzvané dominy, v pořádku, v pořádku, netrpí hojnosti, OK. A za třetí je doznačné míry hluboce Blue -pilt. Co to znamená, toto slovo Blue přeloženo do češtiny, je modrotabletkový. Nekecej, že to budeš předávat Matrixu, že Jednak to, že ti chybí ty sociální a komunikační dovednosti, které by ti umožnily přivést si do života atraktivní ženy jako třeba milenky nebo přítelkyně, znamená to taky to, že informace ohledně balení, ohledně vztahů, ohledně inters Dynamiky mezi muži a ženami. Čerpáš pravděpodobně z mainstreamové kultury, ze stupidních seriálů a filmů, možná z Disney pohádek, možná z toho, co ti řekla paní a? učitelka na základní škole. Určitě. Nemáš zkrátka. Není nad to, když se přijde někdo mírně submisivní, s menší dávkou štěstí a s menší dávkou důvěry. podívat na takovýhle video a tenhle ten šašour mu to sebevědomí rovnou rozkope úplně na hadry. Jakože ještě, ještě ho sestřelí níž. Pojď. Přímo ukazuje na někoho, na to člověka, který sedí u monitoru a sestřeluje mu sebevědomí ještě níž. Hrozně špatně. Reálné, pravdivé informace o ženách, o tom, jak ženy fungují ve vztazích a během balení. To ti potom do značné míry znemožňuje být úspěšný v romanticko-sexuální oblasti. Tohle téma si rozebereme. Základem bude e-mail, který jsem dostal od svého fanouška sledujícího, budu mu říkat třeba Pavel. Pavel splňuje všechny ty. A ten přizvuk mě taky začíná trgovat. Budu mu říkat třeba Pavel. He, jovnou, vynechytou. Budu mu říkat třeba Pavel. Všechny charakteristiky, které jsem před chvílí vyjmenoval, bohužel je prozatím esenciálním beta chlapem, který nahání jednu vyvolenou ženu jednorožce a nasekává tam hromadu <sík> chyb. Je chyba nahánět jednu ženu, je chyba chtít být s jednou ženou. O, oh, ano, tady dle majzlík by nám vysvětlil, že nejlepší je mít stovky přítelkyň. Já jsem si pro Pavla připravil tuto videoreakci, která bude hodně tvrdá, nekompromisní, ale pevně věřím, <laughs> že pouze pojď. tvrdý redpill pravdy, mám jich připravených dohromady sedm pro Pavla, tak pouze tyto pravdy, které jsou tvrdý chladný... Tak se hlavně dej příště do kamery a do záběru, tak aby tam bylo vidět fakt sedm a nejenom šest. ...dokážou ve výsledku chlapa posunout dál. O tom je ostatně lovců denník. Lovu zdar. <laughs> hey. Je důležité, když někomu něco vysvětluješ, mít ten skvělý přízvuk, pohled brutálního světáka a ukazovat, že se v tom fakt vyznaš, jako lovu s tebou bych nešel lovit ani holosenky, <laughs> Jedeme. Lovců denní, který ti přináší užiteční informace, rady a typy, mimo jiné ohledně toho, jak se posunout z oblasti beta chlapů, kteří jsou submisivní a nahání ženy a podřizují se jim do pozice alfa chlapa, nejlépe nového alfa lovce, který má mentalitu hojnosti, má hojnost atraktivních žen v životě, ví dobře, jak s nimi komunikovat a jak to navazovat. Se, hej, to se prostě nedá. Z bety uděláme alfu a největšího lovce. Tady, tady majzlík je sám skvělým příkladem. Má to otestovaný na sobě, nebo já nevím, ty Pokojené Spokojené dlouhodobé vztahy, ať už monogamní, nebo třeba otevřené. Jak žít jednoduše spokojený maskulinní život. Hoď tam palec nahoru, klikni na odebírat. Ne, a fakt, samozřejmě hodně něco do komentářů mě pro drodíš. mě, nebo pro Pavla, nebo pro chlapy obecně. Poděl se o svůj názor a o své zážitky. Pojďme za... se podívat na příběh s nepovedeným balením. Já jsem jeho e-mail, který byl klasicky velmi dlouhý, zkrátil, trochu jsem tam přeházel strukturu, ale to já... Jo, dobrý, a můžeš to zkrátit, tady tu omáčku, víš, jako řešíš úplný blbosti, to nikoho nezajímá, že si ten e-mail zkrátil, prostě se dostaň k meritů věci, ty vole. Adro, to gro je pochopitelně nezměněný. Pojďme na to. Je mi 30 let. Zmá... Hej, už teď mám pocit, že si to celý vymyslel. Protože i v minulém videu řešil speciálně 30-letý borce. Kdo mu speciálně napíše 30-letý borec? Náhoda. Nemyslím si. Je lovec iluminát. Ne, je to jenom totální idi... Seznámil jsem se se slečnou. Na seznamce té slečně je 29 let a má malého syna, je tedy single matkou. Psal jsem si s ní jeden týden, dvakrát jsme si volali asi 30 minut. Absolvoval jsem s ní dohromady dvě rande zatím. Druhé rande proběhlo v zoo, vzal jsem ji tam autem i s jejím dítětem a oboje bylo zakončeno v restauraci, večeří asi a Pavel všechno platil. Ne, všechno platí co to je za vyslovnost? Třetí rande bylo zrušeno z její strany kvůli nemoci dítěte. Proběhla pusa na tvář a doteky z mojí strany a obětí z její nic více po dvou randech a po týdnu dopisování a volání si přes telefon. Už dávno měla být v posteli Vyť Majzlíku. Pavel dále píše, že dáma je rezervovaná, odtažitá, domluva s ní je složitá, zejména kvůli jejímu dítěti. Pavel řeší, jestli se přizpůsobovat jejímu časovému rozvrhu nebo ne. Pavel si následně sám přiznává, bojuji s nezávislostí na výsledku. Většinou jdu jako první, potom nejlepším. Zvýší se tím pro mě váha a ostatní věci, holky pro zatím odsunu. Jasně, takže klasické soustředění se na jedinou ženu, nahánění jedné ženy, jednorožce. V tom ale jakou upřímně rovinu, pokud seš kvalitní vztah, měl bys zkoušet rozjíždět vztah jenom s jednou holkou. Ne, že si jich nabalíš 10 a budeš mít devětkrát Zadní vrátka. To je jako klasický. My Myslík je fakt řízek. V důsledku se potom snižuje nezávislost na výsledku a chlap je submisivní. A Pavel se ptá, jak by se zachoval alfa? Alfa. No tak pojď, teď, sem, teď, sem, teď, teď to chci. Pojď, pojď, alfa, majzlíku alfa. Sám si přiznává, že není alfou, že je spíše beta chlapem a zajímá se o to, jak se posunout dál. Tak jo, pojďme na lovcovou reakci. <laughs> Pavle, mám pro tebe připravených sedm redpill práv, který ti do značné míry ozřejmí a osvětlí, v čem děláš chybu a proč je tvoje svá. Tam už jsem mohl být před půl hodinou, pojď. A dění dané ženy neúspěšné. Tak pojďme na to. Red Pill, fakt číslo jedna. Vývoj žen a mužů je odlišný. Jak to souvisí s... Wow. Holky mají mindíka, kluci mají pipíka. Wow. ...tvým balením. Ty jsi 30-letý chlap a svádíš 29-letou single matku. Ve svém e-mailu píšeš, že vždy si vybíráš to nejlepší. Tady tě opravím a pozastavím, nevybíráš. <laughs> Ta dáma bez pochyby může být kouzelná, může být velmi sexy, může být půvabná. O No, vybírá. Vybírá si v tom, co si myslí, že je pro něho nejlepší, takže ho nemusíš vůbec opravovat a zhazovat ho, ale pojď. Všem je potřeba si uvědomit, že vývoj muže a ženy na romanticko-sexuálním trhu je odlišný. Ty jako 30-letý chlap hmm. máš ještě všechno před sebou, protože vývoj chlapa je takový, že se musí vypracovat na mnoha úrovních. Vrchol chlapové atraktivity zpravidla přichází kolem 37. 40. roku. Samozřejmě s tou důležitou podmínkou, že chlap na sobě intenzivně maká, maká na své kariéře, na svém biznesu, na svém socioekonomickém postavení, samozřejmě i na svém vzhledu, nedopustí to, že by třeba slousnul a podobně a jednoduše se vyvíjí. Jak jsou na tom ženy, jsou na tom stejně jako muži, samozřejmě že ne, i když Disney pohádky nám možná říkají opak. Ženy standardně dosahují vrcholu své atraktivity kolem 23. roku života, potvrzí to... A pak to nekám do kyble, pak už jako po, třem, po třeba v 28. už je holka na, na, To už pro tebe není zajímavý, vy mají zlíku, to už je opotřebovaný zboží, že jo? Průzkumy, výzkumy. Naprostá většina chlapů od 18. do 90. roku života považuje za nejatraktivnější ženy kolem 23. roku života. Proč? Protože v té době jsou ženy nejplodnější, nejkrásnější, nejpevnější. Samo... Uf, tyvo, to je strašná sranda. Ale je, je pěkný, že tam má tabulku, kterou si vypracoval. Je to sice úplná hloupost, je to absol absolutní nesmysl. Absolutní, to je, to je totální blbost, tohle, toto. Docela rád bych zase viděl třeba nějaký zdroj, ale to se samozřejmě nedočkám. Za to si můžu jít koupit knížku v kombinaci audiokniha a e-kniha za 2,5 litru. dík Borec, nechci. Jo, lovec si strašně rád vymýšlí a tahá z prstu různé tabulky a křivky. Je to blbost. Samozřejmě v 29 žena může být pořád s... nicméně svůj vrchol už má cca 6 let za sebou. <laughs> Hej, ty se moc často nepotkáváš s holkama, co mají zliku? <laughs> že ti žádná ještě nevyškrábala oči ty. <laughs> Zatímco ty jako chlap Máš svůj vrchol před sebou To znamená celková kombinace 30 letýho chlapa a 29 letý Single matky, která už má Dítě jiného chlapa Naznačuje to, že si opravdu nevybíráš To nejlepší Zamysli se nad tím Koukni tady na ten první velmi důležitý red. A než půjdeš balit tu 29 Znovu, tak počkej dalších 8 let a pak byš něco balit uh, před školku nebo před základku. Tvrdé je Red Pill Fakt číslo 2. Vztah se single matkou je problematický. To si děláš s srandu, ne? Jako doslova? Hej. <tiple> to je Borec, který prostě jediný, co dělá, tak je tak trošičku šovinistický a stereotypizuje. Ale mile rád a jako nemá s tím problém. Já osobně znám v životě několik singlomatek a jsou to skvělé ženy, často si s nimi velmi dobře rozumím, respektuje a máme je rád. Sám ostatně jsem vyrůstal se singlomatkou. O tom žádná. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že jednoduše vztah s těmito ženami, které už mají dítě z jiného vztahu s jiným chlapem, je jednoduše problematický a tento tvrdý fakt by měl mít každý chlap na paměti, minimálně si ho být vědom. Často to v dnešní době vypadá tak, že tyto singlomatky zcela bez váhání se vrhají do romanticko sexuální oblasti a hlavně je problém v tom, že jejich požadavky na budoucího partnera jsou naprosto neadekvátní a naprosto přestřelené. Zkrátka vůbec neodpovídají situaci a tomu, co oni sami přinášejí do potenciálního budoucího vztahu. Pojďme si to tro... to je normálně doslova a do stereotypizová celkově sakumpikum. pikum. život není nalajnovaný takhle, jak ty si myslíš, že je. Možná bych si dokázal představit, že ten život bude nalajnovaný takhle v podobě bílého prášku pro tebe a potom jdeš natáčet. Nebo nevím, ale meleš hrozný blbosti. A fakt jako nesnáším lidi, kteří hází všechny do jednoho pytle. Tvrdě rozebrat. Za prvý, pro single matku nikdy nebudeš prioritou. Tou budou děti jiného muže. Toto je jednoduše fakt. Samozřejmě, Není. pokud máš vztah s nějakou ženou, tak vždy... Ta žena by neměla upozadit svý dítě kvůli tobě, ale zároveň by neměla upozadovat tebe kvůli svým dítěti. Nebude to tak vždycky. Není jedno pravidlo, tak to je vždycky a hotovo. Ne, ne, to neexistuje. Si musíš uvědomit, že nakonec nebudeš prioritou, protože pro ženu vždycky musí být prioritou její děti. To je ještě v pořádku. Po... A proto moderní psychologie učí, nedávejte děti na první místo. Ano, chlapec má samozřejmě pravdu. A tak dobrý, je to dva roky starý video. To rok a půl starý video, dobře, to by se dalo odpustit. Pokud máš tak se a poté máte své děti, jednoduše děti, které si s ní splodil ty a poté se smíří s tím, samozřejmě, že ustoupíš trochu do pozadí a ona se bude starat zejména o ony děti. Zde ovšem vždycky si musíš uvědomit, že její prioritou budou geny jiného chlapa, jiného muže, který oplodnil už před tebou. To je jednoduše tvrdý fakt. Za druhý, žena, single matka nikdy nestoupí do rámce tvého života. Pokud si alfa chlapem, tak ideální je, pokud žena vstupuje do rámce, do frameu tvého života. Jednoduše tě následuje. Nemusí se ti podřizovat jako nějakému despotovi, to samozřejmě ne, ale fajn, pokud chlap vede a žena následuje. Tak nemusí se ti podřizovat, ale je dobré, když vedeš. To se vylučuje, ne? Já jsem si vždycky myslel, že s kýmkoliv chceš mít vztah, kdy půjdete takhle z ruku v ruce, vedle sebe. Ty nepotáhneš ji, ona nepotáhne tebe. To je samozřejmě nejsiš despota, ale je dobré, když ji vedeš. Takže seš co? Despota? Nebo nejsiš despota, ale seš král tyhle ty jeskyně? Nebo jak to je? Nemůžeš si protiřečit takhle z jedné větě, ty o to. To je úplná kravina. Single matka, která má děti z předchozího manželství nebo partnerství, nikdy nevstoupí do rámce tvého života, protože rámec jeho života už je dán jejími dětmi a jejím předcházejícím vztahem. Další důležitá pravda, pokud s touto single matkou navážeš dlouhodobý vztah a třeba spolu začnete bydlet, tak faktem zůstává, že za děti jiného muže budeš mít 100% zodpovědnost, ale 0% autority. Tak v tom případě, jestli si tohle to myslíš, tak seš ty sám hloupá beta, která absolutně neumí jednat s lidma, absolutně nemá poděti, co je to dítě, absolutně nemá poděti, co je to rodinný život a absolutně nemá ponětí o tom, co je to faktický život. je <laughs> prostě, to je šašek, ty. Co to konkrétně znamená? Do těchto dětí, které nejsou tvoje, budeš muset investovat čas, peníze, energii, pomáhat si jich výchovou, ale nakonec budeš mít 0% autority. Tyto děti vždycky můžou říct, buď sticha, ty nejsi můj táta. Tak přesně v to chvilku, kdy mě cizí dítě řekne, buď sticha, tak si bude přát, aby bylo u svého táty. Že minimálně zažije solidní vyrval a zjednání právě té autority. A to za přítomnosti mámy, aby to všechno bylo korektní. Já nevím, co ten bod tady řeší. Cizí dítě si ani nemá dovolit, když říct, buď No, tak jasně, no, tak jako, čemu se divíme? Dámy a pánové, Majzlik, stovky přítelky, stovky skvělých vztahů a spousty a stovky vytvořených beta mužů, protože připravil voženy. 100% zodpovědnosti, 0% autority, to je v podstatě definice sluhy. Ano, sluha nebo otrok má 100% zodpovědnosti, ale nemá žádnou autoritu. V dnešní době hodně žen si přeje, aby muži hráli roli sluhy v jejich životech. To znamená, ženy často říkají, jo, chlapi, pochlapte se, hrajte tu roli tradičních chlapů, přijměte zodpovědnost. Ale zároveň ty samé ženy říkají, že jsem nezávislá žena a chlap nebude mít žádnou autoritu v mém životě. Nezávislá žena neznamená, že chlap nebude mít žádnou autoritu v jejím životě. Nezávislá žena znamená, že se nepokaňhá když ji ten muž nebude doprovázet, když ji nebude stát za zadkem, že to prostě zvládne sama. Proč tady vůbec řešíš autoritu? Já doslova u své manželky nechci mít autoritu. Nechci. Moje manželka má můj respekt, moje manželka má moji věrnost. Já předpokládám, že já mám manželčinu věrnost a její respekt ale autoritu, abych já jako zavelel a tak jsem řekl a tak bude, nebo aby ona zavelela a tak jsem řekla a tak to bude, tak to asi nebude fungovat, že? To asi nepůjde, jo. To znamená, tyto ženy si opravdu z definice přejí v životě chlapy, pomlčka, sluhy, kteří mají 100% zodpovědnosti. No vidíš, tak v tom případě je jasné, mají zlíku, jak to, že jsi měl stovky přítelkyň. Protože si u stovky žen nejspíš sloužil jako sluha, no, nebo nevím, jo. ...makají, makají, makají, ale už nemají žádnou autoritu a právo na to, aby třeba rozhodovali o věcech a podobně. To, to si děláš srandu. Hej, ty se zase někde v sedmdesátkách, v padesátkách? Něco, něco moderní společnost a tak, ti asi nic neříká, ne? Není výhra pro chlapa. Další problém v případě rozchodu, který dneska iniciují z velké většiny ženy. To jsme si už v minulém videu řekli, že blbost. Jo? v minulém videu nám tvrdil, že 70 ukončení vztahu iniciují ženy. To je absolutní nesmysl. To je kravina. A je to tak, že 30, 30, přibližně 30 vztahu ukončení vztahu iniciují ženy. Přibližně 20% vztahu ukončení iniciují muži a v těch 50% se zhodnou, že to prostě vzájemně nemá smysl a sebe. Ale budeš mít několikanásobně zlomené srdce, protože pravděpodobně na její děti si zvykneš, ale poté po rozchodu už nemáš žádné právo se s těmito dětmi výdat. To znamená, opravdu chlapi toto reportují, chlapi, kteří se dali dohromady se single matkami, po rozchodu mám několikanásobně zlomené srdce. Nejenom kvůli ženě, ale kvůli jejím dětem, do kterých jsem investoval čas, energii, emoce a podobně. A posledním fakt. To je je, ty jo. Toto je možná jediný, s čím bych souhlasil. Jo? Když si najdeš ženskou s dětskem a ten vztah skončí, tak prostě ty řešíš svoji ztrátu v rámci citové návaznosti na ženu i na to dítě. To je možná jediný, s čím bych tady byl schopen souhlasit. Tém, který zůstává neoddiskutovatelný ve vztahu se single matkou, investuješ své prostředky do genů jiného muže. A? No a? V době, kdy výchova dětí je velmi, velmi drahá. Někteří autoři tvrdí, že opravdu dneska v dnešní ekonomické situaci výchova dítěte, pořízení dítěte je tak drahé, že opravdu určeno spíše pro bohaté muže. Investovat v takovéto situaci do genu jiného muže není z individuálního pohledu chlapa úplně chytrou a rozumnou strategií. Samozřejmě adopce dítěte je vždycky ušlechtělá věc. Otázka je, máš na to opravdu prostředky? Tak, povězme si to na rovinu. A to je fakt, který mám zbývalé práce. <coughs> Dítě od narození, až do konce školy tě stojí asi milion korun. Ty sám sebe za ten věk toho dítěte, řekněme za 20 let života, jsi mnohem dražší. Není pravda, že by dítě byla ta nejdražší položka a že by to bylo jen pro bohaté muže. To je lež. Normální člověk za svůj život, řekněme 70 let, 75 let, průměr života, Spotřebuje asi 15 milionů korun. To jsou fakta, které vám nemám. Jak dokázat? Ty jsem se naučil při sledování vůbec života člověka v rámci toho, kdy jsem byl kdysi finančním poradcem u velmi dobré švýcarské firmy. A Swiss Life jen tak mezi řečí. Nemám se za co stydět. A jestliže já za 70 let života rozpráskám, 15 milionů korun, tak je to 214 tisíc na rok. Za těch 20 let života ty sám spotřebuješ 4 miliony 285 tisíc. Výchova toho dítěte stojí milion. Milion a čtvrt. I s tou školou a se vším. Můžeš si dovolit, kromě svých genů, ještě investovat do genů jiného muže? Polož si tuto otázku co všechna tato tvrdá, chladná fakta znamenají v kontextu Pavlova příběhu. V kontextu Pavlova příběhu to znamená, že tady říkáš, nenajdi si ženu s dětskem, protože tě prostě vyluxuje, neadoptujte děti, protože prostě investujete do cizích genů a to je špatně. Takže celý, celý tohle, to, co zatím poslouchám, je snužka toxických keců v šovinistickém gardlu. Pavel přiznává v e-mailu, že tuto single matku nahání, že touží po vztahu s ní. Moje reakce, Pavle, tahle ta ženská by měla nahánět tebe. 29-letá single matka by měla být šťastná, že o ní má zájem. Ano, a jsme tam. 30-letý single bezdětný chlap. Ona by měla být šťastná. Ona by mu měla psát děkovné dopisy. Ona by měla. To brát jako privilegium, že 30-letý bezdětný chlap se o ní zajímá. No jo, ale počkej. Teď jsou tady dvě takové otázky, kterými se tady Majsleek vůbec nezabývá. První otázka je, proč je ta ženská sama? Proč se s ní chlap rozešel? Ta, co má dítě? Druhá věc. Proč tady tejpek ve 30 je pořád svobodný bezdětnej? Na obou dvou bude něco špatně. Ale on se absolutně nenamáhá hledat ten důvod nebo tu cestu, co je kde špatně. On jenom ví, že ta ženská by měla být šťastná, sakra vděčná. Pokud tomu tak není, nemá o tebe zájem, proč u ní se trváváš, sakra? Okamžitě se přesuní nám. To je jediný, s čím souhlasím. Myslím, že nemá zájem, nemá cenu to prostě hrotit, vnucovat se a, jak jsem to říkal v minulém videu, podbízet se a ponižovat se. Třetí tvrdý je pill fakt. Ženy určují pravidla pro beta chlapy a porušují je pro alfa chlapy. Ke... Já mám pocit, že jsem právě přišel na merit věci, kde Sibiřan bere inspiraci na svoje O, F, holky kterým cítí autentickou nevědnávanou přitažlivost. Úplně se mně líbí, zatím je to uh, stejný princip videí, jako jsme se dívali předtím, na veškerý tyhle motivátory, to znamená bagatelizuju, zjednodušuju, tahám extrémy a ještě navíc jsme, zbývá nám 7 minut z 19 minutového videa a jsme u třetího bodu. To znamená, že nám pořád zbývají 4 body, které budeme muset natěsnat semka, takže to rychle odbídeme a rychle odpráskáme. Pavel ve svém e-mailu zmiňuje, že daná dáma má spoustu pravidel, chová se odtažitě, nechce se příliš líbat, nechce, aby tam docházelo k nějakému kontaktu, je těžké si s ní domluvit randé. Toto je klasická situace, která velmi tvrdě naznačuje Pavle, že pro tuto dámu nejsi volbou A, ale volbou B, C, možná až Z, si jednoduše nouzovka. Zadní vrátka, ano všichni myslí na zadní vrátka. Nejde o to, že prostě uh, paní není taky úplně alfa a neví, jak Borcovi říct Zhle, ukončíme to, zůstaneme jenom kamarádi. Třeba ne. Je to o tom, ona je alfa, on je beta a ona ho jenom zneužívá a on je její zadní vrátka. Možná nejsi volbou vůbec, až si pouze kandidátem na kamarádička do Frenzony. To je špatně. Klasická situace potom vypadá takto. Žena vychrví spoustu pravidel na beta kluka. Nelíbám se na první randé, nelíbám se na druhém rande, musíš mít dozor dozo, i s mým synem, bla, bla, a pravidla, pravidla, pravidla. Beta chlap, co dělá Skopí, standardně uši, usměje se a říká si, jo, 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 teď se mi udělal radost, určitě mě bude mít ráda. A zase tady máme to zjednodušování a pasování všech do jednoho pytle. Chápeme se? A zase je tam ten extrém, kdy Krom z těch žen dělá vyloženě, vyloženě mrchy a cíleně. Nice. A potom ten samý beta kluk s údivem sleduje, jak ta samá žena, ta samá pravidla porušuje pro nějakého jiného chlapa, který splňuje atributy nového alfa chlapa lovce nebo prostě alfa chlapa. Chlap na to čumí, beta kluk, jo, nechápe, co se to děje. A zůstává na místě a prosí, že si to nemyslíš, že ne. Ale je to jednoduše tak a kde vydedukoval, že ten kluk, co mu psal, se kouká, jak ona se tahá s nějakým jiným chlapem. Ale, ale dobře. Úplně, úplně, úplně odprásknutý bod, přesně jak jsem říkal, musíme to uspěchat, už se nám blíží konec videa. Tohle byl opět nesmysl, samozřejmě. Při aspoň trošce sebeúcty člověk nebude dolízat a při tom, když uvidí, že ženská leze za někým jiným, tak se prostě sebere a půjde vodům dál. Nebo. Vostan. Nebo o chatrč. Nebo o něco. Tvrtý, tvrdý red pill fakt. Nikdy neinvestuj čas a pozornost do ženy zdarma. Tohle se tě velmi týká, Pavle, a ulož si to v palici. Ty jsi investoval do dané single matky spoustu energie, času i peněz zcela zdarma. Tak to jsem asi strašně moc pokaňhal první rande s mojí manželkou. Když jsem to zaplatil, a nedali jsme si ani pusu, to jsem mi měl teda automaticky jako, ale víš co, táhni. Co, co by ta ženská měla udělat? Jako kdyby mu dala pusu, už by to bylo v pořádku. Už by to byla dobrá investice. Ta ženská snad není prostitutka, ne? Ty, to, to je prostě... <laughs> Voláš si s ní, píšeš si s ní, zase jí na rande, na večeři, všechno platíš a podobně a co jsi získal nic. Jedno obětí z její strany, to je velmi špatně. Nikdy neinvestuj do ženy tolik prostředků zcela zdarma. Děláš tomto obrovskou chybu. A... To je tak šaškovský názor normálně. Já za to něco chci. Já za to něco musím dostat. Hele, s ní dobrovolně na rande, seznamuješ se s ní. Jestli čekáš, že z toho vyleze něco jiného, než to seznámení, tak seš totální, totální pakůň a chováš se jako esenciální beta chlap. Red Pill fakt číslo 5, který jsem si vypůjčil od svého oblíbeného autora Rola Tomasiho, zní takto, když tě žena nutí čekat na s... tak nestojí za ono čekání. Jasně, ano, samozřejmě, zase uvedu příklad ze svého života. S mojí ženou, s mojí manželkou jsme se spolu vyspali asi až na po šestý, na po sedmý, nebo tak nějak? Wow, takže to nestojí. Nesto... Rozvádíme se! Nebo jako co? <laughs> prostě... <laughs> co to konkrétně znamená? Já to hodně rozebírám ve své e-knize, případně audioknize Lovců v Trénink z Bali. Mějte vám odkaz dole pod videem. Rozebírám to hned v první kapitole. V dnešní době yeah. Romana žen by si představovala, že budou absolvovat s mužem tradiční randění. To znamená, sled několika desítek rande, muž je zve do divadla, do kavárny, na promenádu a podobně, všechno platí a tak. On se fakt zasekl v 70. letech, v 50. ve 30. Kavárna, promenáda, víš ne? Co? Paraplíčko, žaket, co? Tohle je tradiční konzervativní randění. Jako takové... Na ně... Ale jako takové e, majzlík zásadě to doporučuje. Doporučuje na prvním rande přetáhnout tyčí přes hlavu, zatáhnout do jeskyně, ošustit a opustit. Není nic špatného, jasně. Jenže potom, co ženy absolvují toto randění jako tradiční dámy, tak se náhle promění ve feministické silné ženy, které nechtějí tradiční vztah. Zkrátka chtějí být nezávislé, nepodřizovat se muži a podobně. Toto je tragická, nevýhodná situace pro chlapa. Nejdříve do ženy investuje spoustu energie, peněz a prostředků během tradičního randění a poté mají postmoderní vztah, když žena ve stavu se snaží velet. Tomuto se nikdy nepodřizují. Nikdy nerandí podle diktátu žen. Randí tak jako alfa chlap. To... Tak a jsme tam. Dá randí podle svého diktátu. No tak to si moc nezarandíš. Protože pokud hledáš vyrovnanou, samostatnou, soběstačnou ženskou, která na tebe nebude závislá, tak tady podle majzlíka je to celý špatně, to nehledej. Mm, jasně, OK. To znamená podle třeba e-knihy nebo audioknihy Lovsu trénink z Bali, mějte s... měj se... se ženou zážitky nejlépe na prvním, druhém nebo třetím rande. Nejlépe na prvním, ano, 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 samozřejmě. Ježíši Kriste, to je taková klauniáda, že já teda úplně jako nevím, co na to říct. Mně to přijde, že tady chlapec asi strávil půlku života v komatu, pak si načetl něco o základní psychologii neandrtálce a pak se to rozhodl praktikovat na moderního člověka přesně podle této knihy nebo audioknihy. Přečti si ji, poslechni si ji, nechávám odkaz pod videem. Zjisti, jak prostě nenásledovat ženská pravidla, jak ne... Jak donutit ženu, aby následovala tvoje pravidla? Co? Absolvovat desítky rande do divadla, na promenádu a podobně a poté doufat, že žena tě možná obejme, ale jak se stát atraktivním chlapem, který běžně mívá se ženami na prvním nebo druhém rande. Jo, zapomněl si říct atraktivními ženami. To si vynechal, měl by se opravit? Jak být alfa chlapem, kvůli kterému ženy právě porušují ona zmíněná ženská pravidla. Koukni na to a ne, nikdy, ne. nečekej na nikdy nečekej na Nikdy nečekej na Normálně víš co, na prvním rande jí Nikdy nevstupuj do rámce života ženy, aby ona, ona, by měla vstoupit do tvého. Aha, jasně. Jo, chápu. E, ne, nechápu kdy nevstupuj do rámce života ženy, ona by měla vstoupit do tvého. To je ostatně problém singlematek a je to do značné míry odpověď na tvoji otázku, zda by se z dané ženě měl podřizovat, co se týče organizování rande, zda by se měl podřizovat jejímu časovému rámci. Ne, ona by se samozřejmě měla podřídit tvému časovému rámci. Zítra jdeme na, ran, na rande. Ale víš, já zítra nemůžu. Jsem ti řekl, zítra jdeme na rande, tak jdeme na rande, nebo k jednu střelím. Jako fakt? Víš, <laughs> co se stane? na to rande už nikdy. <laughs> to je prostě. Hele, to je takový random generátor slov, který náhodou dává smysl. Jestli se na něčem takovým někdy bude učit nějaký AIčko, tak je vyřízený. Pokud jsi dominantní, atraktivní chlap, tak ženy rády vstupují do tvého rámce, do rámce tvého života, přenechávají ti vedení. Ještě jednou opakuju, rozhodně netvrdím, že musíš být nějaký uzurpátor, nějaký despota, ale jednoduše buď chlapem, který vede, který je sebevědomý, který... Zase, zase se popíráš. Neopakuj, nedělej, nedělej tyhle ty věci. Jestliže chlap vede, tak je despota a uzurpátor. Je to ten, kdo ukazuje cestu je to vůdce, vede. peklauniáda. je klauniáda. Má takovou hojnost žen v životě, že se nebojí určovat rámec a určovat pravidla. Hojnost žen. Mně to přijde, že tady je to o nějakých polivstazích a rozhodně ze mě nečiší atmosféra z něho, z toho, z toho pohledu a z toho celého zjevu, že by on byl tím určujícím faktorem ve vztahu. Hele, jako jasně, jestli chceš být Jestli chceš mít doma subinku, která bude poslouchat, běž do toho. Jestli chceš mít doma vyrovnanou manželku, vyrovnanou ženu, vyrovnaný vztah, tohle toto fungovat nebude. A jestli chceš být do smrti sám, tak ho poslouchej do slova, běž si koupit jeho e-book a pobav se u toho. Pravidlo číslo 7. Nikdy se při hledání partnerky nesoustřeď na jedinou ženu. To si děláš srandu, ne? to jako doslova tady říkáš, hele, bal pět holek naraz, dělej si zadní vrátka, přesně to, za co si předtím tu ženskou zhejtil. No, ok, dobře, kážeme vodu, pijeme víno, zase jsme tam, jo, zase jsme v tom, v tom extrémním příkladu komunikace, který vlastně je úplně k ničemu. Tohle je ten základní problém, který děláš ve vztahu k této singlmace, že se soustředíš pouze na něj, ona tě odmítá, nejsi prostě pro ní volbou A a následně propadáš holky týdě, nezdravé emocionální závislosti a tuto ženu naháníš. To je zoufalá strategie. Tvoje strategie by měla být mnohem lepší, orientovat se na více rožen, klidně randit nemonogamně a nechat smetanu, ať vystoupí na povrch a poté si třeba vybrat jednu konkrétní nejlepší ženu, která. No, ty jsi šašek. Kde se ztratila láska? Kde se ztratilo kouzlo toho počínajícího vztahu? Bal několik holek. To je skvělý způsob, přijít absolutně o všechny. Jo? A splňuje tvoje požadavky. Pokud chceš monogamní vztah, toto je nejlepší strategie. Nikdy nenaháně ženu, co o tebe nemá příliš zájem. soustředit. se... No, jako souhlasil bych. Žena nemá zájem, neřeš. Pak byš hledat další ale návod hledej jich pět naraz. Hele, Martino, zítra půjdeme na rande. Já jsem Jana, to nevadí, řekl jsem ti, že jdeme zítra na rande. <laughs> na vícero jenom v životě. Takže Pavle, to je moje zhodnocení tvojí situace, tvrdý... Tak, moje zhodnocení tvojí situace je, že seš úplnej marňák. Drahá knížka pro šašky, kteří nemají sebevědomí, potom, co se potkají s tebou, nebudou mít ani peníze. Neuvěřitelně hloupý rady, bagatelizování problému, tahání extrému, zkreslování, házení do jednoho pytle, šovinistický postupy, ty musíš být ten vůdčí typ a tak dále, totální blbosti, totální jedno vedle druhého blbost. Nenech si radit od chlapa, který si myslí, že ženská je nástroj. Nahraní si se svým pipíkem, běž si zbalit pět holek, vyber si tu, která pro tebe bude nejvíc podle tvých požadavků. Pokud hledáš ženu podle nějakých požadavků svých, v životě žádnou nenajdeš. Nikdy nenajdeš člověka podle svých požadavků. Nikdy. Člověka, se kterým vydržíš celý život, najdeš tak, že se naučíš kompromisům a budete fungovat ve vzájemně kompromisním vztahu. A čím jsi starší, tím víc těch kompromisů musí být tohle toto je úplná blbost. Tady náš přítel Majzlík nám hold přišel vysvětlit, jak se to nemá dělat, takže si z něho prosím neberte příklad a rozhodně neutrácejte peníze za ty šaškárny, které vám nabízí, protože tam se dozvíte jenom to, že jste loser. A ještě navíc, pokud se těma randama budete řídit, tak budete loser do konce života. Nice. Mějte se krásně. Přijďte za náma live na Twitch. Čau, čau, čau.